Dneska, či je tady ten batoh? Je tady můj asi, jo. Hele, já ti to mám tady za mě dozadu, jo. Jo, klidně, akorát tak nikdo nesedí. Kde si to přijde? Já to dám k tobě. Bude vám radit, prosím vás, když si tady jenom něco zkusíme? No, no, no. Zápis je dílem a tímto se plně hlásím k jeho autorství, mimo jiné ve smyslu zákona 121/2000 sbírky. To znamená, že se považuji mimo jiné za autora hry, kterou hodlá divadlo Feste uvádět pod titulem Judr Tomáš Tyl, konečné řešení kulturní otázky. Jinde též Judr Tomáš Tyl, PhD, konečné řešení kulturní otázky, nebo Judr T. Tyl, PhD, konečné řešení kulturní otázky a podobně. Jelikož se mnou, jakožto s autorem, nebyly projednány žádné podmínky uvedení mého díla formou scénického čtení či formou podobnou, nezbývá mi, než vás informovat, že ani já, ani můj zaměstnavatel, to je Turistické informační centrum města Brna, příspěvková organizace, který mne k tomuto sdělení zmocnil, nesouhlasí s užitím díla ve smyslu paragrafu 12 a následně zákona 121/2000 sbírky. Jelikož již nyní došlo k výraznému zásahu do mých osobnostních práv, považuji za nutné věc neprodleně řešit tak, aby nedocházelo k dalšímu porušování nejen mých práv, ale též dalších zásahů do chráněných práv mého zaměstnavatele. Domnívám se, že je mimořádně politováníhodné, snažíte-li se změnit systém a poškozujete tím reálně jediného člověka, tedy mne. Pokud je prvním, kdo mne kontaktuje, slečna Kateřina Eichlerová, pořádající brněnský Lunapark, a to jen díky tomu, že dochází k panem Šmerkem vyžádané úpravě prostor kavárny, která mu má být podnajmuta a na níž nyní nemá žádný smluvní vztah, aniž bych byl vámi alespoň pro forma informován, že užíváte mé jméno jako reklamu. Odhlédnuli od práva, myslel jsem, že se chcete chovat kulturně a tedy snad i eticky. Slečna Eichlerová mne zvala na premiéru hry, přičemž mám již jiný program, což jsem i hned sdělil. Jistě bych rád na vlastní oči viděl, jak vidíte kulturu v Brně. Ostatně doposud jsem netušil, že dokáže psát xenofobně, šovinisticky a pro nezávislou kulturu likvidačně. Nicméně s ohledem na tak útočný zásah do mých práv, myslím, že by ani má účast nebyla vhodná. Naopak vás vyzývám, pokud se skutečně domníváte, že vaše aktivita pomůže komunikaci mezi nezávislou scénou a městem Brnem, věnujte vybrané vstupné, přičemž minimální částku za uvedení mého textu, a to jmenovitě dne 17.3. potažmo 2.4.2012 v rámci brněnského Lunaparku, stanovuji na 5000 korun, slovy 5000 korun českých, o dalších uvedeních a tak vzniklých nároků z mých majetkových práv budeme jednat. Konec závorky, tedy věnujte tuto částku na účet rytířského řádu svatého Václava, mezinárodní nevládní organizace, a to s účelem uspořádat mezinárodní dětský letní tábor svatého Václava pro děti z dětských domovů, případně podobnou aktivitu této organizace. Touto podmínkou dobročinné akce pod uvedenými pravidly jsem ochoten tento souhlas k jednorázovému užití díla zpětně udělit. Platbou tohoto honoráře částky nejsou dotčeny mé ostatní nároky a chráněné zájmy. To znamená mimo jiné zásah do osobnostních práv a tak dále. Ani práva mého zaměstnavatele, jedná se výhradně o jednorázové užití díla,
formou divadelního představení či, jak sdělujete v tisku, scénického čtení. Nicméně zdůrazňuji, že stále trvám na faktu, že vám neuděluji souhlas k užití díla, natož pak mého jména a tak dále. Navrhuji tímto schůzku v průběhu příštího týdne, nejlépe po mé pracovní době, to znamená cca po 17. hodině, a to poblíž mého pracoviště Radnická 2. S pozdravem, Judr Tomáš Tyl, PhD, vlastní rukou. Děkujeme. Tak. Z 26 večerů letošního třetího ročníku brněnského Luna Parku a ne v divadlu Kávě. Dovolte mi, abych vám předala srdeční pozdrav také od pana Tyla, se kterým jsem dnes hovořila, který mi sdělil, že velice dlouho zvažoval svou účast na dnešním večeru a ač by hru rád viděl a případně se on sám za sebe osobně, jako za Judr Tomáše Tyla PhD, vyjádřil ke znehodnocení a které nám přišlo grant, za což děkujeme a doufám, že ho získáme, až přijde na účet. Děkujeme také společnosti Strudel, Chameleon, My Lovely Chameleon, Becherovka, Jameson a Dios. Když nám do kasičky přispějete hezkou částku, tak si budete moci odměnit také panáčka. A jako hlavnímu mediálnímu partnerovi děkujeme portálu Kliše Brýn. Pokud byste měli snad potřebu si něco zapsat, namalovat nebo vypsat se ze svých zážitků z dnešního představení, jsou k vám dispozici také festivalové deníčky, které se dají ze zvýhodněnou cenu 50 Kč zakoupit tam u vchodu. A já vám přeji hezkou zábavu. Zápis z jednání Komise pro rozvoj kultury v Brně. Freskový stál staré radnice v Brně dne 14.12.2011. Přítomní inženýrka Jana Bohuňovská, náměstkyně primátora SMB. Inženýr Stanislav Michálek, předseda kulturní komise RMB. Dobrý den. Nadežda Křemečková, předsedkyně finančního výboru ZMB. Doktorka Petra Kačírková, PhD, Turistické informační centrum města Brna, PO. Dobrý den. Inženýrka doktorka Marie Zezulková, kancelář strategie města MMB. Ano, tady. Inženýr Vladimír Adam, vedoucí úseku sociálně kulturního MMB. Doktor magistr Martin Reisner, ředitel Moravského zemského muzea. Jsem vždycky myslel, že jednání komise je neveřejné. Doktor Martin Dohnal, PhD, vedoucí projektu za DHVČE. A odborník na Dmitrie Šostakoviče. Stanislav Morka, Městské divadlo Brno. Magister Zbyněk Matějů, Filharmonie Brno. Jakub Rybář, koordinátor projektu za DHVČR. Inženýrka Libuše Nivnická, knihovna Jiřího Mahera. Magister Jiří Dušek, PhD, Hvězdárna a planetárium Brno. Dobrý večer. Věra Rusínková, vedoucí oddělu kultury MMB. 13 a materiál. Ano, zde. Zapisovatel Judr Tomáš Tyl, PhD, Turistické informační centrum města Brna, PO.
asistence, magistra Danuše Rakovská, centrum města Brna, PO. Za prvé, uvítání. Za hostitelskou organizaci přivítáme přítomných ředitelkou turistického informačního centra města Brna, doktorkou Petrou Kačírkovou. Dobrý den, ahoj, já vás vítám, ahoj. Přivítání přítomných inženýrkou Janou Bohuňovskou, náměstkyní primátora pro oblast sociálně kulturní. Janě? Co mám? Vítám vás. Za druhé, představení předkládaného materiálu. 2A, Jakub Rybář. 2AI, program rozvoje kultury vlastně úzce souvisí s kvalitou života. 2AII. Základem kulturního dění je vlastně v městě Brně jsou školy, které jsou vlastně sběračem talentů. A ten je vlastně důraz na spolupráci, a to nejen s vlastně organizacemi města, ale to i vlastně s těmi neziskovými organizacemi. A za čtvrté, konec projektu je vlastně plánován až na leden 2012, avšak současně má být vlastně zahájena debata, která představí na počátku další etapy vývoje a vlastně i spolupráce. Za třetí. Analytická část materiálu. 3A sociologické šetření, 1013 respondentů. 3B anketa mezi 300 vytipovanými subjekty. 3C 39 polostrukturovaných rozhovorů. Za čtvrté, bližší hled do materiálu. Doktor Dohnal. 4A hlavní závěry analytické části. 4B představení rámce návrhové části. Áda. Představení závěru. Tak přísáháme. Vysoký vklad SMB do kultury ve srovnání s jinými městy. Závorka i vůči počtu obyvatel. Konec závorky. Odrážka. Brno si vede dobře i v čerpání dotací. Jupi. Včetně strukturálních fondů. Odrážka. Prostor pro možnosti rozvoje dvojtečka. Kladen důraz na koncentraci informací na jednom místě s ohledem na různé zřizovatele institucí působící v oblasti kultury na území SMB, včetně nezávislé scény, kde je nutnost posílení kooperace, čehož si je město vědomé. Odrážka. V oblasti informovanosti a propagace je situace dobrá. Přičemž mezi skupinou nespokojení plus nedostatečná informovanost jim vadí, patří především lidé mezi 60-65 a studenti 20-29. Odrážka. Nezávislá scéna má sice omezené finanční zdroje, disponuje však vysokou mírou dobrovolnické práce. Odrážka. Beždědý nový kajdes proces der Bearbeitungsoptionen zu subsistem überprüfen. Za páté. Zvláště zdůrazněné grafy představené doktorem Dohnalem. Za A. Částka dotací města nezávislé scény. V porovnání s jinými zdroji město dotuje maximálně. B. Struktura výnosů divadel z nezávislé scény. Divadla jako typická ukázka nezávislé scény. Za šesté. Po ukončení analytické části navrhované priority. Pane doktore. 6A. Infrastruktura a dostupnost. 6B. Spolupráce subjektů, propagace kultury a informovanost návštěvníků. 6C. Diverzifikace financování brněnské kultury. Áda. Odrážka. Budování infrastruktury, včetně zajištění dopravní dostupnosti. Odrážka. Poskytnutí stávající infrastruktury města dalším subjektům. Odrážka. Infrastruktura pro rozvoj prodeje a opatření související s podporou prodeje. Ad B. Propagace kulturních akcí města. Odrážka. Vzájemná spolupráce a propagace města s dalšími subjekty. Odrážka. Spolupráce se subjekty cestovního ruchu. Ad C. Optimierung der Zuzugsystem. Odrážka. Entwicklung der privaten finanziellen Ressourcen. Odrážka. Zeichen Development Grant anderen Quellen aus der Stadt Brünn. Tak ideálně. Co to znamená? Typokální harmonogram. To je to dohnal. 7A kulaté stoly. První týden v lednu 2012. 7B veřejné projednávání dokumentu.
25.1.2012 mezi 15.00 až 18.00 v sálu Břetislava Bakaly, Bílý dům, 7C, finální prezentace. Počátek února 2012. Konkretizovaný harmonogram. Rybář. 19. až 20.12. materiál připomínkování. Do 2.1.2012 příjem připomínek. Do 5.1. zapracování připomínek. Seznamení a rozpracování představení Komise pro kulturu MMB. 19.1. uveřejnění na webu města. Do 25.1. připomínky od veřejnosti. A konec února zakončení projektové části a vznik dlouhodobé spolupráce. Dlouhodobé. Za deváté, diskuze. 9A, Michalík. Diskuze. Dotaz na DHV ohledně klíčových partnerů. Já opakuji informace z počátku materiálu. 9B, Moša. Mě by zajímalo, jakou podobu bude mít materiál po těch kulatých stolech. 9B, Rybář. Materiál musí být vlastně živý. Je zde vlastně překládána analytická část. Přínosem však vlastně bude až další diskuze. 9C, Moša. Myslím si, že město Brno by mělo mít jasný názor, co chce nabízet. Ale i jasný názor nebo postoj k silovým skupinám. Což je třeba nezávislá scéna a podobně. Nesouhlasím s ucházením se o granty městem takzvanými zřizovanými organizacemi. D, Adam. PO, za I, nebudou ucházet o granty SMB, jelikož jde o službu, která je poskytována občanům a ti se za ně platí. Dovolil bych si srovnat náš model financování s modelem financování v Francii. My máme lepší model. A u nestátních organizací by si město mělo kulturu objednat jako službu případně. Přátelé, u neziskových organizací se často jedná o čiré podnikání. V předloženém materiálu tedy není zdůrazněno kooperativní financování kultury, které bylo schváleno na zastupitelstvu. To znamená, nelze financovat bez podpory kraje, to znamená státu. To znamená kraje. To znamená státu. Města. A ještě k tomu města. Ano, je zde vlastně vysoká závislost na jednom rozpočtu. A Jižní Morava jako kraj je vlastně hlavním dodavatelem zájemcům o služby, a to vlastně včetně kultury. 9F Křemečková. Já bych měla prosím vás dotaz na DHV. Zda zkoumali i další granty. No, organizace mohou čerpat finance každoročně vyhlašovali granty. Aha, tak já bych měla teda ještě dotaz na DHV. Zda byla provedena analýza na rok 2012. No, nebyla. To nebyla celá analýza. Já mám poznámku, pardon, když se bavíme takhle, ohledně financování Ministerstvem kultury České republiky pro divadla. Obdobně i pro filharmonie. Přátelé, to je 80 milionů na granty. No a pane Mošo, já mám dodatek, týkající se faktu, že se jedná o notoricky známé skutečnosti, které tedy není třeba v materiálu ještě vyrazit. To nezváte. Doktor Reichner. V materiálu není nic. V materiálu není nic, co by město nevědělo, což je pozitivní. V každém případě město dlouhodobě pochybilo, to bylo v závorce. 10B. Problém je spatřován v diskuzi, jelikož tato by se mohla přenést mimo městské struktury. 10C. Přístup města k jiným organizacím a strukturám je velmi vstřícný. 10D. Tučně! Zřizovatel musí prioritně uspokojit své organizace, až v případě přebytku jiné, další 10E. Otázkou je společensko-etická míra únosnosti odmítání požadavku jiných subjektů. 10F. Město v současné době činí vše, co má činit ze zákona a ze svých interních předpisů. 10G. S ohledem na minimální odpovědnost neziskových organizací je na místě trvalá skepse vůči dialogu. Konec tučného, závorka. Nespokojenost těchto subjektů bude trvalá. Snad i jako životní postoj, přičemž potřeba tvořit je trvalá a nezakládá nárok na financování městem či jiným subjektem. Středník. Studenti jako výrazná skupina ve městě mají trvalou tendenci se vymezovat. Konec závorky tučně. Je třeba soustředit úsilí na formování komunikace s neziskovými a dalšími organizacemi. Včetně těch, kteří jsou sice v Brně. Jich působnost je však považte i mimo region Brna. I v současné chvíli chybí kvalitní komunikační kanály vůči studentům.
Tyto kanály je nutné prokopat. Problematika vysoké proměnlivosti až amorfnosti této skupiny, která nevnímá legislativní realitu a pod 10 J ze zjištění předložených DHV je nutno za I neutralizovat tlaky. Možnost financování zde je, ale zásadně nenároková. I lze předpokládat další spor, který může být i životním postojem, ale současně může vést k existenci těchto subjektů autonomně, to znamená i bez podpory města, to je ideální stav. 10 I nelze ignorovat zjištěné skutečnosti, diskuze však nesmí být živelná! A vyzáme! Za 11. Otázky inženýrky Bohuňovské jménem města Brna. Jano. Jano, kurva. Paní inženýrko, prosím. Konstatování. Lze očekávat útoky vůči MMB. Předkládá materiál směr, jakým má město Brno dále jít? 11 i materiál definuje i konkrétní cílem a projekty, respektive aktivity z mapa městských částí. To nevybáš? Ano. Brněnská kulturní síť je vlastně kvalitní a měla by se propojit, a to včetně neutralizace tlaku. Upozorňuji na poměr obyvatel vůči 90 tisícům seniorů a 90 tisícům studentů. Je třeba k těmto vlastně skupinám najít komunikační kanály. A za druhé, materiál vlastně potvrdil známé skutečnosti, ale přinesl vlastně i zajímavá zjištění v rámci neziskové sféry. Přičemž komunikace vlastně musí být řízená. Za 12. Doktorka Kačírková k materiálu konstatuje. 12a. Materiál je kvalitní ve srovnání Brna s jinými městy, přičemž však nelze poměřovat Prahu, která má své mimořádná specifika. 12b. Tučně. Brno je silné v existenci páteřního systému vlastních organizací, kdy nyní není třeba nic měnit a kvalita těchto brněnských příspěvkových organizací hodnocena jako skvělá. 12c. Nezávislá scéna fakt v žádném případě nesmí měnit, či jinak vstupovat do předkládaného materiálu. Tak přísaháme! 12d. Při projednání 25.1.2012 veřejnost zřejmě do materiálu příliš nevstoupí. Pokud ano, budou připomínky dále rozpracovány a ignorovány. 12d. Prezentace by měla být doplněna o 4 tečky. 12F. Město Brno garantuje. 12FI. Má vlastní páteřní síť organizací. 12FII. Vnímá nezávislé organizace. 12FII. Je třeba zdůraznit, případně i v materiálu, že snížení pro rok 2012 je jen dočasné a materiál vznikal před rozhodnutími platnými pro rok 2012. Doktor Reisner podotýká, že nedávno obdržený a navíc otevřený dopis Brno kulturní nese znaky vysoce kvalifikovaných otázek. 12.1. Ano, jedna osoba, která spolupracovala na analytické části materiálu, je blízko nezávislé scéně. Tato osoba již byla ukončena. 12.2. DHV je otevřeno pomocí městu v odpovědi vzhledem k hluboké znalosti dat, které přinesla tato analýza. 12H, Moša. Přátelé, já se ohrazuji proti označení nezávislý. Jelikož v kontrastu by pak museli být ostatní závislí. Nicméně, i v materiálu je podstatné slovo vize. Musí být jasně stanovena hranice mezi organizacemi, které město podporuje a která nemají na podporu automatický nárok. Je zde obava efektu snižování po vzoru Adamova a dalších měst. 12. Zbyněk Matějů tlumočí znepokojení, které s ohledem na úspory zaznamenal na smutce řediteli zboru. Přičem děj neznepokuje vztah k městu Brnu, ale ke státu, respektive vztah státu k organizaci.
Za 13. Doktorka... 13a. Materiál byl původně značně nevyvážený, jelikož se příliš zabýval nezávislou scénou. Závorka. DHV původně zjevně vycházelo především ze snahy mapovat nezávislou scénu. Konec závorky. 13b. Ohledně harmonogramu. Materiál ještě nebyl konzultován s ORF MMB ani na OK MMB. Je třeba sjednotit a ověřit údaje. 13c. Je nutné stanovit okruh témat či přímo témata, která budou diskutována o kulatých stolů. 12c. Doktorka Zezulková. Já bych se vás navázala dotazem DHV ohledně mediální výstup. 12CI Rybář. Tak mediální výstup je vlastně až po připomínkování, kdy bude vytvořena a médiím vlastně předána tisková zpráva. 12CI Boša. No ne, já chci jen podotknout ze zkušeností s médií, že negativní téma je to hlavní téma. Jo. 13CIV. Anželika Bohuňovská apeluje. Ano. Já apeluji na dnes moderní slovo vize. Vize! To znamená, jakou vizi, vizi má město mít. A tedy jakou vizi materiál přináší. A jakou vizi má město mít, čemu konstatují... CIV 1. O vizi města je nutno jeden. 13CIV 3. Je třeba uchovat stávající kulturní systém. Tak si sám. Určitě, jo. Super. Já jsem pro, ne pro. Já, systém je super. Výborně. Pane, už je konec? Tak, 12C, IV3. Doktorka Kačírková, já se stotožňuji s maximální nutností uchovat současný páteřní systém organizací a nastavit režim komunikace s subjekty, které nenesou zodpovědnost, přičemž je nutno zachovat velké festivaly a pod, které činí město atraktivní. 13CIV3A. Dále je třeba zatraktivnit kulturu turismem, přičemž město Brno disponuje mimořádnými projekty, které jsou nejen včera ojedinělé, například podzemní hvězdárna. Tyto je třeba 13CIV3B. A priority vysvět materiál. Navrhuje nahradit v podě infrastruktura a dostupnost za infrastruktura a financování kultury. 13CIV3C. Není dostatečně zdůrazňování schválený materiál .. turistický .. Tak přísahám. Já taky teda. Taky, kdo nepřísahá? Mám přísahu? Jo. Přísahám. Přísahám. 13CIV3D tučně. Doktorka Kačírková, tedy já, se nestotožňuje s tabulkou navržených priorit vis materiál, která přináší příliš kontroverzní témata. V daném případě nebude možno debatu u kulatých stolů řídit, přičemž navrhuje témata zobecnit. 13IV3E. Nejedná se o závazky města. Protože 13CIV4, já navrhuji přiřadit jiné hodnoty stanoveným prioritám, například více podporovat stávající aktivity a snahu udržet stávající systém. 13CIV5, připomínky se k návrhu redefinovat materiálem předkládané priority a
prioritu A nahradit Čírkovou. 13C, IV6, Moša. Přátelé, je třeba nejdříve definovat, následně, nejdříve definovat, následně stanovit techniku financování. Stanovit a pak financovat. 13C, IV7, Nadežda Křemečková. Prosím vás, já bych navrhovala další setkání pracovní skupiny, a to před kulatými stoly. Za 14. Tak až děkuju jednání u kulatých stolů. 14 a prosím vás, fakt je třeba si stanovit, jaké jsou cíle kulatých stolů workshopů. 14b, fakt je třeba stanovit, kdo bude u kulatých stolů klíčovými partnery. 14c, návrh setkání v prvním týdnu roku 2012. Kulaté stoly déš test až od druhého týdne. Za 15. inženýr Adam těm kulatým stolům. Tak já bych chtěl taky stanovit. Z čeho chcem vycházet? Protože nelze tvořit vizi. Pokud k ní jaksi nespávání ze základy, že jo? A za B je třeba zachovat 7%, závorka otevřená, 9%, rozpočtu města, příspěvkem k organizacím, přičemž navrhuji tu částku pro závislou scénu, určitě jako nepřekročitelnou. Tak. Za 16. Magister Dušek navrhuje. No, já navrhuji těm kulatým stolům předložit ještě stručný souhrn zjištění materiálu DHV. Ale já jsem si říkal, že to je něco. Za 17. Doktorka Kačírková navrhuje následující postup. 23.12.2011 budou stanoveny prioritní témata. Máte hole, v roce 2012 DHV do 8. ledna zapracuje ženeční volný další setkání bude stručná, respektive stručná zóna na bezmateriálu. Rozeslána klíčový materiálu, máme stroly, mám na sterole, na očinácky, očinácky, dva šutky, dvou, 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 d